Půda pod vašima nohama. Není tak pevná, jak se zdá. Je živá. Věčně v pohybu. Někdy se hýbe tiše, pomalu, ale někdy se utrhne. Ve velkém. Jako v Maršově roku 1967. Dobrý den. Dobrý den, omlouváme se, že vyrušujeme. Točíme dokument o sesuvech na Maršově. Můžeme se vás zeptat na pár otázek? No a to už je tak dávno pryč, že už ani nevíme, jak to pomáli vypadalo. No a dobře si pamatuju nějaký Habrovánský, až tam nahoře začalo to praskat a pak to postupně šlo a zjelo to až tady, jak vidíte, to ty střechy ostaly, to všechno zletělo dolů. Tady byla velká křivda, že tady toto nesjelo, tak ti lidé nedostali nic. Aha. A nahoře o ty se postarali, ty dostali pomoc při postavění nových domů, a takže se odstěhovali pryč a tady pro ty spodní v té dědině zůstalo to, že obchod byl, tak ho zrušili, autobus zrušili, všechno prostě vlastně doplatili na to tím, že žádnou křivdu neutrpěli ze svého. Asi tak, ale utrpěl každý. A každý. Takže jsem byli nuceni prostě odstěhovat. Vás to sem táhne jako na výlety, nebo... Nebo bude přestěhování někdy. No, na výlety, ale rozhodně se nám tenhle kout přírody líbí a jako nevylučujeme, že někdy na důchod si tam nějakou chalovku zase postavíme, ale to je daleko. Dobrý den. Můžeme se nás zeptat na pár jednoduchých... o životě v Maršově? Dobrý den, já jsem Vojta Pecka, těším. Kuřík, těším. Vás byl ten první, který šel... Ano, to byl první barák, který šel k zemi, jak se říká. Poudel, no. Dneska už člověk bere tak, že už bylo, ale... A jak jste to prožíval tenkrát? No, já jsem měl 15 roku, takže mě to nějak nepřipadlo, jo. Já jsem chodil do školy dobrodů už potom, že? Takže my jako kluci jsme byli rádi, že to máme kamarády a že jsme tam, že? Rodiče byli nešťastní, myslím, že postavný barák dodělaný 5 roku jsme ho měli, nebo byli dodělaný, že? Takže to bylo pro ně katastrofa. Ale zase tady signál není, jídlo není, nebo večerka není. To mě vůbec nevadí. Nevadí. To mě nerozčiluje. To si člověk zvykne. Ne, to vůbec nerozčiluje. Hospoda tu není, obchod tu není, autobus nejezdí, prostě nic tu není, jo? Ale je tu klid aspoň. Dobrý den. Dobrý den. Vy vypadáte jako pan Gabriel. Mladší. Mladší. Suřík, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Jo, spolu komunikovali. Můžeme dál? Jo, jo. Táti. Můžem k vám dál na chvíli? Pojďte, můžeme. Dobrý den. Dobrý den. Mohla byste se ještě vzpomenout na tu dobu, jak ta země pracovala, tak jak to potom probíhalo? My jsme to viděli, to. Jenomže to vaše dne potom viděli, když tam ty vrchy ujížděly a barát praskal tím zajícom, to bylo u těch zajíců strašné, to vám tak hrčalo někdy, že jste to přešla i chuť, jsem se aj bála, jsem samozřejmě honem a vydešla do kavin, aby nic neviděla. Ten barák na vrchu pracoval, to vám tak někdy zahučalo, že jste se řekla. No. A jaký potom byl život po těch sesuvech? No, strašný. Bože, strašný. Protože zrušili obchod, někdy v 76. Potom zrušili autobus ranní 5. Potom zrušili 10. Potom zrušili půl druhý a jezdil jenom ráno v 7 a jezdil o 4 hodinách. Jo, prostě děcka, když jeli do školy, tak museli 7 hodin odjet a dojeli třeba o 4 na 5. Aha, takže jste vlastně tady zůstali takový odříznut. No, to prostě půlka dní odešla. Byli asi jedna rodina, byla ve škole a zbytek odešlo prostě dobrodu a začal se stavit ten nový maršál. Tady vidíte ještě sklep, původní sklep, co tady byl. Brambory, řepa, všechno se přece v baráku byla kráva, prase, tak muselo být. Prosím, pojďte dál. No, tak jak byl ten barák, tak ten stojí ten ořech, ten stojí zároveň tím barákem, asi ten velký ořech.
Náš barák stál tady zarovno tým, byl čelo našeho baráku, bylo takhle. A vidíte, kde jsou ty základy, kam to ujelo všecko až pryč. Jo, tam je sklep. A to byl předtím ještě obývák. A jak tady šel čas s tím místem? Takže to spadlo, byla tady chvilku zřícenina. No, moc dlouho to nebyla zřícenina, protože my jsme to rozebrali, že materiálu nebylo, tak se očistili cihly, to bylo tady cihelné, jsme všechno měli nové, že? Takže se to očistilo, používalo se to v brodě na stavu baráku, takže to byl fofr. A tady prostě. Jste si potom časem udělali jako zahradu? Nebo? No, to tady bylo propadlé, tady byla jama jak hrom, říkám, tady jsme 18 stater hliny navézli. Tady? Tady, otec ještě, to bylo propadlé tady, tak se to propadlo celé, bylo ujeté, to, tady to spadlo z toho. Tam to stojí, to humno se skoro nehlo vedle. Jo? A od toho humna tam je skala totiž, to je skala celé. A od té skaly se to urvalo a jelo to dolů, tak se to propadlo. Tak jsme to tady zavozili, všecko navozili, trochu jsme si to vyrovnali aspoň, ale vidíte, jak to vypadá zase už. To byla rovinka, jsme to krásně fakt, vyrovnané. Fakt jo, že si to zase sedlo. To zase sedá, zase to sedá. Takže s tím, toto je ještě pěkné, to, když se podíváte na druhou stranu, tady bylo humno, to šlo tak šikmo pěkně nahoru. A půjdeme se tam podívat, když se tam to podívat. Růza. No a tady jsme nasadili schválně stromy, aby to neujíždělo, ale vidíte, zase tam je dňurina, tady je hrba. A stromy tomu pomáhají? Tak stromy drží a to půjdu pohromadě, tak neurve se to tak rychle. Takže jste spojili, jako, že tady rostou trošičku, tak jasně. Jsme to spojili s tím trošičku, ale to je tady spodek, jen tam na vrchu, tam je problém, tam jsou takové hrby, že tam je problém. Zbytečné je něco dělat napevno nebo tak budovat, když člověk neví opravdu, co to udělá. No. Tady jsem si pospravil tu zítku a bohužel, těma tlakama už vidíte, se mi to rozpadá, taky už to letí tady prasklina. Takže tady dělat něco napevno nemá ceny, to je zbytečné. Já jsem chtěl, aby ten břeh nepadal nějak spojit, tak jsem to tady postavil si toto. Už to praská taky, no. Takže zbytečná práce všechno taková, jo. Tady vidíme první, to je tam můj otec s nejmladším bratrem ještě, jo, to byl čerstvě dostavěný ten barák. Pouze fasáda tam chybí, jo, že ještě fasáda nebyla dodělaná. No a tady už to začalo potom tomu roku 67, to bylo vlastně 66 už na podzim, jo. Začalo praskat, tady jsme zjistili, že jo, podzim, jak přišli deště, v obývacím pokoji po těch deštích začalo to praskat. Jo. Napřed byly malé prasklinky, pak se to zvětšovalo. Tady už vidíte, jak se to roztálo všechno, jo, už začaly padat potom stropy a tohle, tak už jsme museli se, už jsme byli vystěhovaní prostě, jo, a museli jsme odejít a takhle to dopadlo. Vidíte, jak ty včeličky na tom pěkně pracují. Je nádhera. Popřivičky, čerstvé. Na čajíček. Toto jsem všechno vysadil já. Na podívat tady důle, jak je ten zesuv. Tady je to krásně vidět, tady ten důle, ten zesuv. Podívejte se na ty stromy, jak ty stromy jsou rozházané. Hlavně ten spodek, ten vrch ani ne. Jak je to rozhádané, to bylo v řadě. To bylo v řadě prostě. A snažíte se to nějak zpevňovat nebo? Ne, prostě to, ty mi neuděláš. Nijak, to nejde prostě zpevnit, to by musel v toho udělat les jediný. A to nechci. No, tady je to pěkné, no. Krásný s tím v létě. A už jste si na to zvykl, nebo vás to nějak zneklidňuje? Jo, ujede, no, co uděláme, nic. Nic proti tomu, na to není žádný recept.